Kdo? Musím vyzvanout, ty vole. Tyho draka. Tvá Romane, neblbni, vole, to vás nás neskoušej tohle, ty vole. Tomu nevěřím ani chvíli, ty vole. Co to máš? To je voda? Hoď mu to, no, schladě. Hoď mu to normálně na palicu, jestli si neser, to je ono. No jenom, neboj se, jo. A to není po trávě. Já nevím. Po té kořálce. On nežere kořálku. On bude jenom kouřit. Tak cigarety taky nemá, no. On bude jenom kouřit. Ne, jako ale mu to jako palicu, vole, co s tím neto. To je ono. Ale jo. Ale jo, že to jinak nepomůže. Polej ho a ser na něho, polej ho, to fakt nemá víc. To je to jako. To nepomůže. Dej tu deku do prdele a to je ono. Rome! Vibruje ještě, vy jste v pořádku, to je dobře, jinak vibruje, vole. Ale jo, jinak není dobrý, vole. Normálně absťák, ne? To je na herálku, ty vole. Na čem on je, ty vole? Na čem ten člověk je, ty vole? Jsem chtěl dočkat, tak někdo spodí to Rome, ty vole. Neser mě, pičo. Hoď mu ten kybl na palicu, ty já to najím. To je šílený. Příště dostane ani hovno, ty vole. Nezláš ranku, ty vole, ale. Je sranda, vole. To tu vole jsem ještě neviděl nikdy, vole. U něho ne, jako. Žádná záchranka, vole. To šípne je, pičo, že? Já nemám nervy, ty vole. Taky to vypní, pičo, ale ser mě, ty Po 3 vole. kotlech, vole, přece nemůžete to. Po 3 kotlech? Po 4, no tak. Viděl 10, tak co? To ne, už to To měl 10. ne, blbně. To měl 10. Kdyby měl 10, tak Tady, ne, tady byl s náma, vole. mladého chlapa to nemůže Už jestli rozhodit, nebyl pane předtím, Bože. vole. Broňo. To nemůže rozhodit 10 kotlů. To je se mnou, ne? No, ale teď si nebavíme, jo? Ty vole. Nemohl být 10, ty vole. No, dívej se, bro, sklidně, vole. Čum si hadrol, ty vole. To ale máš. Dívej se, Jura, jaký má metody, dívej se, vole. Radio. Já chci jenom půl litry. Pro Maška. Litry jsou drahý. Maškovi nedám, jenom půl litry, vole. Ty úlet, ty vole. Aby člověk tady měl ještě nějaký psychologický, vole, nadstavbu nějakou, ty vole. Debilní chlast, co se Validba dělá prostě, vidíš to? Vidíš to? Normálně, Doma tak po trávě, aby byl takým delirium. Někdo z vás tady, co tady sedíme? Ale já jsem nikdy neviděl tohle pochlastu. Jako trávu Pochlastu jsem toto nikdy neviděl. Pochlastu to neznám, tak. Honzo, to není chlast toto, co tady dělá, vole. No tak co jiného? To je nějaký absťák, Ale vole. to je chlast prostě. U něho ten chlast. Oši, To je u něho to chlast. jsem z chlastu v životě On neviděl. nepije, on je abstinent. On je abstinent. Já vím, Romane, Honzo, ale já jsem tohle pochlastu v životě neviděl. Byl Dobře, jsem tak požral lidi, kteří leželi, vykořil vole. nějakou trávu a dal si 3 kotle a hotovo. No. To je pičusičí. Nikdy. Pochlastu jsem ještě neviděl takového střepetálka, vole. Dobrý. Zavolejte rychle. Co? Zavolejte rychle. Volat něco, vole, tak jako zlatem samý, nebo jako... Buď to zlatem samý, anebo... Pičo. Nemám brýle. On dneska neměl. Tam se dělá posledně, kde mám brýle. Tam se, jak ti to říkám, že dneska neměl brýle. Kde mám já brýle, se ptám, vole.
Vypá. Ještě od sebe. Nemá cenu. Co se s tím blbou nebudeme dělat, vole? Nikdo vyzval doma, to. Ale jak je? No to by člověk viděl, jak já ani okno. Romane, stávej, stávej. Hodí to do kufru a hotovo. Vysadit doma. Vysadí to doma, fotrový a hotovo. Musíme ho posadit, vole. Sadíme. Myslíš, že ne? Stávej. Sedni si aspoň. Sedni si, já ho voda pojď prdele. No vole, tak se před. Přestaň. Přestaň. Ale říkám tobě, za to si dostali byli viděl, jak jsou píčí, vole. Tady 350 korun, ty vole, jak jsou hajzlů. Já, kde, vole? Pondělí se najdou. Já kde? Na to bych si dal bacha. Na to bych si dal bacha. Bylo chytrý, vole. Ne, tak si vezmeš zbrojně. To je škoda líbit. Si bylo tak natáčeli na ty Velikonoce, že? Nebůžel, kopne ho. Dali, hej, seď. A nic, pozavíráme to. Asi. Ale jak chceš dostat pryč, vole? Já? Zavolám taxíka. No, odnesu si to. Co to děláš, ty vole, okur? Zvedni se. Tohle vole nějakou, vole, Z čeho ale, z čeho, pane bože? Tak já nevím z čeho, ty tady ti říkám, já nevím, vole, co toto je, vole. Tady by měl 10 korun. Tak je To je dneska nic prostě, to je úlet, vole. Teď kopů to nemohlo být. Máme, vole, nějakou sanitku a tě otáhnu do prdele, no, co jí dostým, vole. Jsme byli, každý vlastně jsme něco vypili. Co? Každý jsme něco vypili, že? Tak já nevím, 7-8 korun, no. Hore. To je všechno. Nějaký pivo do toho. To zvednou třeba, vole. Pojď, Stávej. Nome. Ty si píče na kundí, ty vole, pojď. To je hotové. Čím dál horší, tak byl před 2 hodinou, že? Ne, to nemá cenu, ten na to. Čím dál horší. To bude slastu, ty vole. Ne, on musel vědět, Neměl nic dneska, neměl nic, ty sám. On co seděl proti mně, kolik by pil 5 kotlů. Vlastně to určitě nemá. A mimo já zjišťuju, měl 3 kotle, byl tam půl hodiny, tak co nemá slastu? Takhle byl, jo, takhle vypadá. Takhle ne, ale byl tam půl hodiny prostě, tak netřepal se, ale přísahám, že dneska nic nehulil, nemá peníze, neměl na cigarety ani dneska, tak co by asi tak hulil, pane bože. Buďte rozumní trošku. No ne, tak počkej, je potřeba volně čistě vymyslet. Já říkám, jak to je prostě, že dneska neměl trávu, nemá na cigarety, nemá na tabák, nemá na papírky, nemá na trávu, to je logický. To musí být nejlíp, jako já jeho tam možná, ty vole. Teď se tě ptám, ne, tak já ti říkám, já po chlastu jsem tohle ještě nikdy neviděl. Ale taky ne. Má to dostat v čamči, ale ještě říkám, já viděl jsem tolik možná lidí, jako to jsem ještě neviděl. Tak já zavolám taxíka, doma. Co? Tak si kážeme. Jak, vole, jak? Romane, tak prober se, vole, nech to, ne, nemůžu, můžeš, vole. Romane. Ofrčíš, vole, do nemocnice, vole. A nekecej blbosti, vole, zavoláme na zakutku a pofrčíš, vole. Romane. Víš, že seš? Píči, ale. Víš, že seš? Kováko. No tak, vole, tak se, vole, jako tak stále, vole, na té komedie, vole. Poslouchej. Poslouchej. Zvedni se. Zavoláme sanitku a pojď do prdele.
normálně, ale. Přestaň. Přestaň. Já myslím, že... Tohle chci hrát? Chceš, vole, chceš sanitku, chceš jít do prdele odsud?